Dobrý den, my jsme dnes na návštěvě u Jitky Havránkové a Kateřiny Kordíkové. Obě jsou zakladatelky spolku Nádech, který pomáhá rodičům samoživitelům. Děkujeme za pozvání. Ano, my děkujeme. Dobrý den. Dobrý den. Jak hodně zkušenou maminkou jste? Tak jsem pěstounkou na plný úvazek. Co to znamená? Že mám v péči sourozeneckou skupinu dětí. Jak je velká ta skupina? Tak momentálně mám doma 7 dětí a k tomu mám 4 dospělé děti. Jak se vlastně narodil Nádech? No, Nádech vlastně se narodil tak, že jsme měli myšlenku někomu pomáhat, ale pořád jsme hledali cílovou skupinu, která by to v té době vlastně nejvíc potřebovala, což se nám nabízely ty samoživitelky, což pro nás vlastně v tu chvíli byly nejvíce opomíjenou skupinou. A mnohdy ty maminky mají za sebou velmi těžké osudy a tu pomoc opravdu potřebují. Takže první myšlenka, co byla, kterou vytvoříme, byla ta, že vytvoříme sklad, kde budeme mít oblečení a hlavně pro děti, a hračky, knížky, boty, které by ty maminky mohly využít a nemohly si dovolit v té době vlastně koupit. A nejenom v té době, vlastně, ale do dneška. A ta myšlenka se chytla, začali jsme hledat prostory, vlastně finance. Začali jsme hledat prostory a vlastně se to rozjelo tak v podstatě samo. Vy fungujete od podzima 2019, že? Ano, jako od září. Jak hodně se to rozrostlo od té doby? Jste začínali v Ostrově, jestli jsem dobře postřehl. Jak jste na tom teď? V současné době máme Centrum materiální pomoci v Chebu, tedy v Karlových Varech a v Ostrově. Chystáme se expandovat i do Nejtku. A do Sokolova, kontaktní místa by tam byly. Proč jste se vlastně rozhodli to dělat? Tak lidi by se mohli zeptat, co z toho máte? Tak. Dobrý pocit. Tak, dobrý pocit, že to fakt má smysl. Ani jsme vlastně na začátku netušili, jak hodně to mají ty samoživitelky těžký. S čím všem se potýkají, vlastně s nízkou podporou státu, ohledně finanční podpory a celkové postavení samoživitelek ve společnosti není vůbec jednoduchý. To znamená, že vy teprve, když jste do toho vlastně pluli, tak jste začali zjišťovat, jak hodně je to složitý terén. Ano, ano. Dobře rozumím. Nádech se stará o samoživitele a samoživitelky. Jaký je poměr mezi maminkami a tatínky, kteří potřebují vaši pomoc? No, maminek je 95%. Neskonale víc. Ano. Ale jsou i muži, kteří se dostanou do potíží. Jsou i muži, ano. A co všechno jim vlastně jako Nádech nabízíte? Jako Nádech jim nabízíme materiální pomoc, což je oblečení, boty, hračky, knížky. Nejen pro děti, ale i pro maminky. Dále je to potravinová pomoc. Dále pomáháme s vybavením, takže pomáháme maminkám, které odchází z azylových domů. Takže tam jsme vlastně schopní mamince pomoct a vybavit byt od A do Z. Pomáháme se zajišťovat nebo s hledáním zaměstnání, s hledáním bydlení a spolupracujeme s ostatními organizacemi. Já mi vyprávěla, že třeba maminka přijde náhle o byt, že v tu chvíli přijde k vám a snažíte se jí pomoct, aby si našla nějaké jiné bydlení. Taky, tak. Ano. Dále funguje nábytková banka, kterou maminky mohou využít. Takže pomáháme získat nábytek pro ně, vybavit jim vlastně celý ten byt, pokud nějaký teda dostanou. A mají možnost využít pomoc psychologickou anebo právnickou, a to všechno zdarma. To jsem právě viděl na stránkách, že ta psychologická pomoc může být asi docela významná záležitost. Ano. Využívají to hodně? No, hodně. Jako v tom procentu, kolik máme žadatelek nebo kolik máme klientek, tak je to možná 20%. Ale je to nejspíš tím, že ty informace nemáme ještě, nebo o ty informace se tolik neví asi, myslím, že z toho. Že by mohli. Že by mohli, tak. Ano, ano. Tato nabídka potom vyplývá většinou z osobního kontaktu, když vlastně mluvíme s maminkou a zjišťujeme vlastně, s čím můžeme pomoci. A je pravda, že o tu psychologickou pomoc je zájem. Stejně jako o právnickou pomoc. To si dovedu představit. My jsme se právě bavili s přáteli, že lidé často mají obrovský problém vyřídit si věci na úřadech třeba. Tak ano. To věřím, že v případě samoživitelů může být taky tak. Taky. My nejsme teda sociální služba, takže nemůžeme
chodit společně s maminkou, žádat o dávky, ale můžeme mamince vlastně doporučit, kam se má obrátit nebo tak. A jsou tady jiné organizace, které s tou maminkou můžou vyplnit žádost a všechno s ní společně udělat. Zprostředkováváte třeba, že přepojíte na někoho jiného, kdo taky ano. Lépe. Ano. A vlastně i propojíme dárce, z čeho máme velkou radost, že se nám povedlo několika maminkám navázat spolupráci s dárcema, že podporují konkrétní maminku. Je něco, co byste potřebovala, abyste mohli pomáhat lépe, více, a v čem by vám v tomhle mohli pomoct třeba lidé z Nížku? No tak určitě to je finanční pomoc, to je od začátku, jak se s tím potýkáme. Dostali jsme podporu od města, nějakou menší dotaci i v Chebu, ale nájem těch center a celkově provoz je opravdu náročný. Kromě peněz? Hlavně tím, že máme poměrně dost sledujících nebo nadšenců pro nádech, tak když máme nějakou výzvu, že scháníme něco konkrétního, tak se zvedne vlna solidarity a povede se nám vlastně to získat, nebo tu danou věc získat. Takže... Já jsem čekl, že přes sítě vlastně ta pomoc je vůbec nejrychlejší. Ano, ano, úplně neskutečná. Ano. A celkově ty dárce jako hrozně rychle reagují a ta věc vlastně se žene prakticky okamžitě. Často se mluví o sociálních sítích jako o strašlivém fenoménu, že kde se lidi hádají a uráží, ano, a ano. Ta funkce může být i taková. Tak, ano, ano. Má opravdu obrovský dosah, když hraje vlastně pro nás. Je něco, co by samoživitelé ocenili a co vy jim nedokážete poskytnout, co by potřebovali? Já si myslím, že to jsou hodně sociální i rodinné vazby. Že ty maminky mnohdy potřebují partnera, potřebují oporu a potřebují pomoc a v tom bohužel nejsme schopni pomoct. My jsme schopni pomoct třeba tak, že jim zjistíme hodinového manžela, aby jim pomohl doma s něčím něco opravit, něco ano přesně, praktické věci, ale ta stránka... To jsem, že k vám přijdou třeba, že jsou v hrozném presu životním a díky té vaší pomoci se trošku postaví na nohy a mají vlastně čas i prostor myslet na jiné věci, než jak přežít. Tak, a že se potom i po té vztahové stránce ty životy začnou nějakým způsobem narovnávat. To mám pocit, že to je smyslem vlastně toho nádechu nebo té naší pomoci, aby ta maminka za prvý teda věděla, kam se může obrátit, když se dostane do nějaké situace, s čím všimi můžeme pomoct. A už jenom ten pocit, že ví, že tady něco takového je, nebo že má to zastání, tak jim vlastně dodává sílu. Já jsem vlastně ještě v rozhovoru s vámi, že klienti, asi zejména klientky, že často jako se stydí si požádat o pomoc. A jak to potom probíhá, jak se k vám vlastně dostanou? Rozhodně bych řekla, že to je častý, že nekontaktují nás oni sami, ale většinou to bývá kamarádka nebo někdo z rodiny, maminka nebo babička, ale většinou to bývají ty kamarádi nebo sourozenci, že se nachází takové situace, že by potřebovala pomoc. Takže my odkážeme na naše stránky, kde na našich stránkách vyplní dotazník. Na základě toho dotazníku se domluví schůzka a tady už se pak domluví, co by potřebovala ta maminka, s čím jí můžeme pomoct, podepíše čestné prohlášení a vlastně na závěr, když se odnáší věci, tak podepíše vlastně takový dokument, kde je co dostala, jaký datum a podobně, aby my měli přehled, aby ona i viděla. Tak je to potom, i když ti lidé nemají nikoho, kdo by vlastně jako jim zprostředkoval, pošťouchnul i tomu, aby si o pomoc řekli. A čím to, že se vlastně lidi u nás jako stydí říct si o pomoc, když jsou v průšvihu? Stydí se za svou situaci, i když se třeba do ní nedostali úplně sami, taky se to stává, tak se ty situace stydí. Nejvíce stydí se za to, že jsou na to sami, že ty peníze nemají a o to pomoc se bojí říct. A potom vlastně si myslí, že selhali jako rodiče. To dělá taky hodně. A je pravda, že většinou ty situace nejsou svojí vinou, to často. Jak se vlastně člověk stane samoživitelem? Je na to nějaký model životní? No, těch způsobů je, nebo těch manerek. A zvláště teda samoživitelem v problémech, že jo, který potřebuje. Tak, mám maminky, které byly týrané, vdovy, maminky z dětských domovů. Takže tam vlastně se jede takový ten program, že když byla maminka opuštěna nebo nějakým způsobem její rodiče nezvládli výchovu, tak ona vlastně selhala sama v tom svém životě. Takže tam je potom nutný, tam nestačí jenom ta materiální pomoc, ale té mamince se vlastně musí nabídnout úplně jiný způsob života nebo dát jiné možnosti.
střídání na palubě přidává se Martina Valentová. Vy jste dobrovolnice. Já už jsem zaměstnanec. Teď už zaměstnanec. Mm. Mm-hmm. Já jsem vlastně jsem byla přijatá v dubnu a já jsem taky maminka samoživitelka. A tady se vlastně vytvořilo několik pracovních míst pro rodiče samoživitele, které jsou vlastně dotované z evropských fondů. A jedno z nich je moje místo. Takže nejenom, že Nádech pomáhá jako materiálně a tak dále, ale právě vytváří ty pracovní příležitosti pro samoživitele, což je podle mě hrozně důležitý v tom životě. Děkuji moc. Já bych teda ráda pověděla, že za Martinu jsme moc rádi, protože Martina se ujala toho, že scháním pro ten náš spolek peníze, nejenom aktivně se zapojuje tady do všech činností a je velkou oporou a pomocí pro nás, pro všechny tady. Tak my jsme skončili u toho, jak se vlastně člověk stane samoživitelem v potížích. V podstatě do potíží se dostane téměř každá samoživitelka, protože ve chvíli, kdy máte jenom jeden příjem v domácnosti a zároveň se musíte o to dítě postarat, zajistit buď hlídání nebo školky nebo cokoliv, tak vlastně už třeba u těch zaměstnavatelů dochází k diskriminaci vůči matkám samoživitelkám, nebo opravdu je jako těžký utáhnout to na ten jeden plyn celou tu rodinu. Takže tam vlastně není otázka, jak se ta maminka samoživitelka dostane do problému, ale v podstatě jak se z nich dostane, protože do problému se dostane téměř každá. Mm-hmm. Zaměstnavatelé nemají rádi lidi, kteří dělají potíže po časové stránce. No, je to tak. Jako určitě mají matky samoživitelky omezené časové možnosti. To prostě tak je a vždycky to tak bude. A třeba, co v Čechách hodně chybí, jsou možnosti jako flexibilních úvazků nebo polovičních úvazků sdílených míst. To si myslím, že je jeden ze základních problémů, proč ty samoživitelky se nemůžou dostat vlastně z té své pozice dlouhodobě. A další kámen hrozuje bydlení. Bydlení, určitě. Pro majitele by to taky samoživitelky nejsou zajímavé. A když to jsou ještě samoživitelky na dávkách. Jak funguje v tomhle směru nějaká sociální záchranná síť v České republice? No, jako funguje částečně, ale není to úplně ideální systém. Jsou tam samozřejmě sociální dávky, které můžou maminky pobírat, které jim trošku ulehčí příspěvky na bydlení, příspěvky v hmotné nouzi, což nějak částečně jim vlastně pomůže, ale chybí takový ten ucelený systém pomoci. Kdyby se s tou maminkou opravdu pracovalo, aby třeba získala návyky na pracovním trhu po návratu z rodičovské, aby se jí pomohlo nějak aktivně s vyhledáváním toho bydlení, nebo se poskytovalo více sociálních bytů třeba. Jako určitě nějaký základ ten stát má, jak podpořit, ale není to dostatečné. Právě proto vznikají neziskovky, jako je ta naše, protože ta pomoc prostě není dostatečná. Takže stát v podstatě dává malé ryby, ale nepomáhá s tím, aby si člověk opatřil ty velké. Přesně tak. Co s tím udělala koronakrize? Jak se s tím mohou vypořádat samoživitelé? Jak to mění jejich život? Pěkně zamíchala. My díky pandemii teda nepodporujeme jenom samoživitele, ale vrací se na nás spoustu rodin, které se dostali do svízelné situace, takže pomáháme i tam. Určitě třeba v Karlovarském kraji vzrostla nezaměstnanost, takže jsme přišli o hodně pracovních míst, které vlastně souvisely s cestovním ruchem. A tím pádem maminky mají teď trochu problém najít zaměstnání, hodně jich dělalo v gastronomii. A tím pádem vlastně teď jsou bez práce a jsou závislí na dávkách. Hodně s tím zamíchalo taky to, že byly zavřené školky a školy. Protože tím, jak je tam jenom jeden rodič, tak opravdu to hlídání nejde zajistit jinak. A tam ty dopady jsou takové, že oni vlastně musí zůstat doma a žádnou práci si ani hledat nemůžou. To bych řekla, že to hlavní, no a pak je určitě chybí to setkávání, protože když jsou maminky samoživitelky, tak hodně potřebují taky podporu, oporu v těch ostatních maminkách a taková ta svépomocná skupina, kterou jsme tady měli, tak ta vlastně teď neběží, protože se nelze setkávat a to taky se hodně odrazí na psychice těch maminek, že jsou fakt izolovaný. A jsou sami a nemají se komu ani svěřit. Jak se vůbec díváte na to, jakým způsobem stát zvládnul koronakrizi? Minimálně teda v sociální sféře, když pomineme zdravotní. Já asi nemám. Protože co nám tady maminky povídají, tak by se tady brčilo. Tak jako určitě se to dalo zvládnout líp, ale taky se to mohlo odehrát mnohem hůř. Takže já úplně se nechci pouštět do politiky, ale je to tak, že jsme to prostě všichni nějak přečkali a zvládli. Určitě se to odrazí v budoucí generaci, určitě se to odrazí na těch dětech, ale
a budeme s tím muset všichni se nějak vyrovnávat a právě proto taky existujeme, aby jsme nějakou tu pomoc potom poskytli i po té koronakrizi. Je nějaký příběh, který by pro vás byl takovým symbolem toho stavu v pandemii? Teď nově máme tatínka, který zůstal sám s malým miminkem. To je hodně smutný, manželka nebo partnerka mu skonala v nemocnici. Pak máme maminky, které vlastně jako zvažují, jestli koupit jeden rohlík nebo dva rohlíky, což je úplně hrozný, nebo že děti nepoznali bazén, nebyly nikdy v zoologický, takže, ale to není vlivem pandemie nebo důsledkem pandemie, ale to je stav. To je stav. Pandemie ho jenom vytáhne možná o něco vysokové. Nemohu se nezeptat, jak se díváte na výroky paní ministryně Schillerové směrem k samoživitelkám a samoživitelům. Naznačovala jednak, že zneužívají státní pomoci, lžou a také naznačovala, že si vlastně za to můžou sami do té situace dostavit. To je stigma, který vlastně má i naše společnost. My bychom rádi změnili pohled naší společnosti na samoživitelky, které jsme poznali i my. Není to jenom o maminkách, které chtějí jenom dostávat, ale je to hodně o maminkách, které se chtějí z té své situace dostat a nechtějí v ní se trvávat dlouho, protože ta situace se dotýká hlavně jejich dětí. Takže nějaká slova byla určitě nešťastná a nepravdivá. Tak jestli to stigma je asi to nejhorší, co ty samoživitelky doprovází, protože ano, některé se do toho dostanou vlastní vinou, ale spoustu lidí se dostane do jiných problémů vlastní vinou a nejsou za to jako úplně odsuzováni. Tam jde o to, že lidi mají představu, že samoživitelky jenom natahují ruce a chtějí jenom jako brát, což úplně není ta skutečnost. Oni by chtěli se v tom životě posouvat, ale tím, že jakoby ta možnost není jim úplně přístupná, tak to potom vypadá, že se jim tam líbí té své situace, ale není to tak. Není to tak a určitě chtějí na sobě pracovat, chtějí se z toho dostat. Často třeba, když si vezmou materiální pomoc, tak přinesou to, co oni nepotřebují. Jo, není to jenom o tom, že berou, ale oni se snaží i dávat, protože ví, jaké to je nemít nic, takže cokoliv mají navíc, tak zase dají sem a takhle ten kruh vlastně běží pořád. Tak stejně jako to, že si vybrali špatného partnera, to jako, tak jestli máme k tomu návod, když jdeme do nějakého vztahu a tam dostaneme návod na to, jak v tom fungovat, nebo dostaneme vlastně seznam ideální partnera. Ano, jak kdo, tak fakt možná. Možná to slovo vina vůbec jako je pro fungování naší společnosti klíčové. Tak, prostě. Ano, ano. Hledáme, ano, kdo se čím provinil. Ano, ano. A jak se žije dětem v neúplných rodinách? Jak se žije dětem samoživitelů a co to vlastně dělá třeba s jejich školním prospěchem, docházkou, jak zvládají běžné dětské záležitosti? To je individuální. Stává se, že děti samoživitelky jsou nějakým způsobem šikanovaný, protože je to na nich vlastně vědět, že nemůžou jezdit na výlety, neoblíkají se úplně nejmoderní nebo poslední módy, nemají telefony, nemají kola, takže jsou i vlastně v té skupině jsou na okraji. No a není to jenom o těch materiálních věcech, je to i jako ty nemáš tátu a tak, jo. Je to o tom, že ta rodina ještě pořád, jako rodina jednoho rodiče a dítě, to pořád ještě není brána jako standard. Takže když ty děti se s tím pak setkají, tak to úplně neumí asi pochopit, že to je že i tohle je normální. A tím pádem ty děti samoživitelů vystavují jako posměchu za to, že nemají úplnou rodinu, že jsou prostě jenom třeba s maminkou nebo s tatínkem. A je fakt, že ty děti se to potom nesou celý život a pak vlastně sami hledají pomoc, jak to odblokovat a jak žít život podle sebe. Udělat Vánoce třeba pro samoživitele občas bývá problém? Nebo... Máme několik maminek, které vlastně ani neslaví Vánoce. A my se právě i snažíme těm dětem vytvořit normální dětství. Takže třeba paní Havránková se opravdu stará o to, kdo má kdy narozeniny. A když o tom víme, tak se jim snažíme sehnat dárky, sehnat dort, udělat jim prostě radost na ty narozeniny, aby měli pocit, že žijí normální dětství. Organizují se tady letní pobyty v létě pro rodiče s dětmi, aby se mohli odpočinout od toho všeho stresu a odejít aspoň na týden na nějakou dovolenou s dětmi. Takže i to je naším cílem, aby jsme jim vytvořili co nejnormálnější dětství, nejšťastnější. Vlastně i to setkávání, tak teď se mi tam vybavila vzpomínka, dvě holčičky od dvou maminek, tak se tam skamarádily.
A ta jedna holčička úplně slzy v očích. A ty máš taky jenom maminku, ježiš, no to je. A úplně se tam objímali a doteďka se kamarádi. Takže i na těch pobytech vznikají tyhle ty vazby a vlastně i ty děti tam vnímají to, že to není úplně nenormální mít jenom maminku nebo mít jenom tatínka. Ale jak povedala tady Martina, tak jsou vlastně, mají nálepky už z té školy vlastně, že tam už se posmívají, že ty máš jenom jednoho nebo ty máš jenom maminku a tak to. Takže pro ty děti to musí být hodně bolestivý. A fakt, že o tom nemluví, vlastně mají v sobě ty pocity. Často se bojí ty děti si třeba pozvat kamarády domů, že? Protože ano. Nežijou v úplně přepichových, luxusních jako bytech, podmínkách a trpí tím, že vlastně nemůžou to své dětství sdílet s ostatními, protože nemají v bytě skoro nic třeba, tak to, že bys tam někoho pozvali, je pro ně třeba nepředstavitelné. Tím taky hodně trpí ty děti. Že? Vlastně většině těm maminkám záleží na tom, aby ty děti se měly lépe, aby mohly koupit se spoustu věcí. A je to na úkor těch maminek většinou, že ta maminka jakoby zanedbává sama sebe, vlastně ani oblečení si sobě nekupuje, ale všechno vlastně dává tomu dítěti. To tady máme taky maminky, že když jim vlastně nabídneme, že tady si může u nás něco vybrat, tak ona, já nemě stačí tady, že budu mít tepláky, nebo že budu mít věci pro děti. To bývá taky docela hodně. Že se snaží zařídit, aby vlastně děti nepocítili to, že je nějaká nouze. Tak ano, vlastně na úkor sami sebe. Vždycky prvně myslí na ty děti a pak teprve na sebe. Jako navzdory obecnému přesvědčení, že opravdu jenom natahují ruce, tak jsou ty maminky často hrozně skromní. Že se i bojí si o tu pomoc říct, že přijdou do skladu a my se jich vlastně zeptáme, co potřebují a oni řeknou ponožky třeba, jo, jsme tady měli, jakože si řeknou opravdu o minimální věci, které jsou pro ně už jako hodně důležitý, ale neřeknou si o to, co by jim ten život třeba jenom zpříjemnilo nebo zpohodlnilo. Jaký máte pocit z lidí, kteří vám třeba přispívají a pomáhají? Občas se říká o naší společnosti, že jsme společnost hodně sobecká, že lidé jsou hodně zaměřený sami na sebe. Jak to připadá vám? No já jsem nadšená, vděčná, dojatá, protože co se nám dostává pomoci, co je společnost nebo několik lidí, co je ochotných darovat někomu jinému. Měli jsme i nový kočárky. Nové věci, máme několik dárců, který nakoupí konkrétně maminkám, pošlu jim to na adresu, nebo nám se nakoupí nějaké nové věci, teď jsme dostali velký balík dek, povlečení, dělali jsme sbírky pro tatínka mlíka, takže nám chodí poštou mlíka, takže já si toho neskutečně vážím, to opravdu, ani nemám slovo k tomu, protože jako bez toho by to nešlo, to je základ čeho. Nejefektivněji se asi schání pomoc, když máte konkrétní příběh, konkrétní maminku. Ale ne všechny maminky ten svůj příběh chtějí sdílet. Přece jenom jsme jako malý město v podstatě. Když popíšete detaily z něčího života, tak hodně lidí vás v tom pozná. Takže pro nás je těžký sdílet konkrétní příběhy kvůli ochraně soukromí těch maminek. Ale když už se sdílí ten příběh, tak má opravdu velkou odezvu. A lidé reagují nejrychleji a nejvíc právě na ty konkrétní příběhy. Zatímco, když třeba řeknete, že obecně potřebujeme, Tak to není tak silný. To není tak silný. A teď už jste rozprostření v rámci kraje, tak to už je o něco méně. Jo. Už je to nepatrně anonymnější asi. Jo, je pravda, že už teď máme ten dosah větší, takže už je to anonymnější. No. Je něco, co teď aktuálně potřebujete? Jak by vám lidi mohli pomoct? My teď máme poměrně dost malých dárců, kteří nám nosí v podstatě každý den věci, které nepotřebují, které ještě by mohli použít další. Ale co nám během koronaviru odpadlo, jsou velcí firemní dárci. Těch je teď nedostatek a my bychom opravdu ocenili spolupráci s nějakou větší firmou, s lokálními třeba i umělci, s regionálními produkty a tak dále, které by nám mohly nějakým způsobem více pomoci v tom udržet činnost nádechu. Takže ta situace se mění v čase, že to není pořád ejchuchu. Určitě, určitě. Jsou období, střídají se období, kdy je materiální pomoci dostatek, potom s obdobími, kdy je toho zase méně. Takže určitě každý dar vždycky najde uplatnění u nás. Jaké jsou vaše plány a jak si představujete podzim a příští rok? To teď řeší spousta lidí. Ano. Tak naše plány jsou v současnosti takové, že chystáme multigenerační centrum. Povedlo se nám získat prostory v kulturní domě Ostrov. A cílem multigeneračního centra je právě propojovat domovy důchodců, domovy pro seniory, vlastně s dětmi našich samoživitelek, ale nejen jimi.
ale i lidmi, kteří nás podporují a kteří by se chtěli zapojit právě do chodu tohoto centra. Stejně tak pro lidi, kteří jsou osamělí, cítí se sami. Chtěl bych vnést trošku radosti do života. Plánujeme pro ně semináře, akce, různé. Chceme pro ně vystupovat s dětmi, tam cvičíme vystoupení nebo jim udělat radost třeba kytičkou, přáníčkem, například teďka ke dní matek. Mně přijde hrozně důležité propojovat generace, protože v naší společnosti teď jako se hodně rozprostírá, asi nejen v naší, to, že starší generace jsou hodně oddělené, mají různé představy o těch mladších a naopak. A vlastně jakýkoliv způsob setkání jako přirozeného, normálního setkání a hlubšího než jen ahoj, tak mi připadá jako hrozně vysoká hodnota. Rozhodně, přestože ty babičky s těmi dětmi nebudou mít žádné biologické vazby, tak přesto mají pořád co dávat a co přenášet dál právě na ty mladší generace. A naopak, myslím, že vidíme v tom velmi důležitou myšlenku. Já jsem slyšel, že máte plné skladiště a že hledáte taky jako nějaké nové prostory. Jak to vypadá? Ano, tak prostory na nábytkovou banku hledáme už nějaký měsíce. Máte doma plnou půdu? Máme nejenom doma plnou půdu, tady plný sklep, další dcera plný sklep a u nás v obýváku už taky se začíná něco skladovat. A získali jsme, nebo doufám, že získáme ve spolupráci s městem prostory právě na tu nábytkovou banku, což by mohlo být výhledově během pár týdnů, na co se moc těšíme. Vlastně, že ta nábytková banka bude mít užitek nejenom pro naše klienty, ale pro širší společnost. Chtěla bych vzkázat rodičům samoživitelům a rodičům v nouzi, že nemusí mít strach nás oslovit, že jsme tady pro váš nový nádech a že na to nemusíte být sami. Tak já bych chtěla poděkovat za nádech všem, kdo nás podporuje, kdo nám fandíte, kdo na nás myslíte a pomáháte nám. A chtěla bych povědět, že žádná pomoc není malá pomoc. Takže my vám všem moc děkujeme. Moc děkujeme.